Tak jak ti chutná Norsa Vivery? Daj. Dobré to je? A zase brouk. Jim to asi chutná taky, těm broukům. No to je z mého jídla. Hop. Když ty do tačkového jídla, do mýho ne. Naposled, teď jste na řadě víc. Myslím, že jsme byli dokonce dvakrát u vás a vy jste ještě u nás to nebyli. Víte se opět, bazén 31 stupňů voda. No. To bych mohl já. To už může kdokoliv, já i moje auto do toho vleze. Mama, velký náram. Tak si ho stoč na dvakrát. A nebo si to udělej jako pouta na obě ruce zároveň. Uděláš to? Teďka? Teďka nedělám. Ona je ale ta tvoje je hodná. Ty otři kateři taky myslím. Jo, to je jasný mluvím. To se švere na tím smyslu nedá, ona taky myslím. My než pak jsme jeli jakýma prdelkama vesníkama. Jsem oplíka taky nechám pro můj pekáč tady. A nerezaví to nic. Když jsem to chtěl prodat na protiúčet, tak mi řekli, že mi za to dají 30 000, říkám, to bych chtěl prodat pro čikovku z kopce. Sašo, toč to. Jo, ona má nový váleček na chlupy od psa. Mají psa. Já proto, no jo. To je nějaký... To je speciálně. To je australský pastevecký pes. Australský pastevec. A je jen mírně lízlým něčím jiným. Ahoj. Ahoj. Čau. Peťo, ahoj, čau. Čau, Pavle. Dár draků, ahoj. Veteráne, ahoj. Ty to víš, Tak je na půlku, ty vole. Silikony, to Ty jsou vole, tu mám silikony. ten zase pás, vole. Zase si sype, ty vole. Říkali, že jsi tady první a dneska nic. Afganistánu. Bez lípiník nějak, ty vole, tady těma prdelkama ještě. Jo. A pozor, holče, ona je taková tlousavá, na 23 měsíce, takže má tak jako spoustu. Byla zrafátá hlava do pevní, tak. To hnědé je to hnědé, to je to smrčové, nebo? Ten ocas je z border folie, no. Prý. Já nevím, no, já hlavně. A tak možná to je dobrý, nevím. Ty to říkala, že to... Jo, že to bude zhánět do stáda. Ty už Ona se hlídá jako stádo, jo? No Handa je poceně vysoká, ty kluci. To nám říkala veterinárka, že to. No. Ahoj, ahoj. Musíš mít strach, kurdy, říkám. No, brat. Čau. Nazdar. Ahoj. Ahoj, koruci. Co to je? Čau. Protože to tady nové čtení. Ty psala táma, že vyjíždíš za hodinu. Jo, ty přijdou. No, já jsem jí totiž napsala, že si teda má radši psa než kamarády. A napsala jsem jí jenom pro, kdyby pro navštění, jako kdo všechno jede. A Libor ten chybí. Pošlu vám posledních 40 SMS od Libora. Mě taky psal SMS. Všechny napsat, ještě i dneska, ještě i dneska 6krát ráno potvrdil, že nepřijede. Já omlouval se, že nejde. Ano, a ještě dneska mi poslal teda je fakt, Mám hrozný vyčistý svědomí. je fakt, že jsem nechtěla zvedat neznámé čísla tento týden. Ahoj, Jirman. Kluci, ahoj. Co byste vyrostli, ten je skutečný. A co Filda? Co tam je?
Já se vyspám. Právě jediné, jako co nám Krištofa nepodařilo, tak on už se nezúčastní žádných nocností. A Peťa je kde? Tam? Tam je, kde tam Peťo, pojď se, já tě musím prolídnout. Peťo, od rána. Pojď za náma, pojď se mě Ano, kafe. Krice Pavla neznáš? Depo je po mně, hromadná doprava měli otevřený, jak jsem říkala, no prostě všechno to depo a kde jsou... Můžu já. No, máte dávat já? Co? Tam si nesmím. Počkej, nemůžu. Funny. Good. Oj, jojda. Jsi hravý pes. Pojď sem, Fanny. Hravá cena. Ne, jo, to nejde, ona skáče na malého. Pojď sem. Benny, nechej maminku, když je jí špatně. Pájo, co děláš do té břízky? Pavlo, ze zadu vypadáš jako před lety. Fuj, Pojď sem. víš, fuj. Benny, pojď sem. Jak jsme jeli teďka? Jsme se měli. Pavla, že ti je špatně. Tady. To by tak nejvíc jako seděli. Kteří? Třeba pátky to byly stejky a mořské. To se jí, to se smí. 4 nohy, vole, z těch krabů mořské. To bylo máslo se to namáčilo. Může na kameru a to nám už není nic. Co děláš? Jak tohle se těžko dělá, to nech. Zaša. To je Hasan. Já myslím, že by to mohlo být. Novou přítelkyní, kterou hned Je to. Jo, to si já, ne? zatepla. Není nic, já ještě nic. Je to se... Dejte překvapené. To máte tam od toho pána, jeho vnuk má dneska narozeniny, takže mají tady děti. Pod noze, prosím vás, můj. To není on je skovaný za slouček. Ten chlapeček? Aha, tak zaspíváme mu, ne? Brzlíka. A co pije? Děkujem. Děkujeme. No, já jsem rozdala úkoly, protože jsem musí, rezignovala jsem. Ale bych toho to říkali, to bylo jediné. Nemá trénink odpoledne. Nemá trénink, ale měl teďka soustředění a jede do Račinu. Já nikdy nesnažil, nikdy já vždycky říkám, že se na nic netěší. Já si budu dát něco. Česko majovala. Ale dovolené trávíme vždycky. Já jim na přeskáčku. Mohli vůbec to soutěž jedlíky. Jít potom byla Že jídlo je velká rozkoš. Jo, ale on je tam. Že? Kubův bratr byl v soutěži jedlík. Co je rozkoš? Jídlo, že je velká rozkoš. Kubův bratr byl... V určitém věku už úplně jako člověk. Kubův bratr byl v soutěži jedlíků a vyhrál. Jak je starý? On teď má momentálně 8. No, 7. Já bych vyhrál na puzzlový úzkách. Co by
Ta Mara si dala na 3 děti. To je vás víc. Úctyhodný výkon. Nazdar. Ahoj, čau. Všechno tvoje, ano. Nazdar. Nechci Říkám, celá se zeptat, jak to tvoje, jo? ty starší se víc vodu. Protože jsem měla ptát, kolik to máš. Ahoj, lidi tu podobu, vidím, že to je jasné. Ne, tam to nedá nějak. Ne, Mar veterány. Ty účastníky, kterým se nedalo šulit.